Zdravím všechny tady Antigames a vítám s tímto u druhého dílu na hru FIFA 15 Ultimate Team. Předtím než začnu hrát tady pohár, tak se koukneme na moje změny v týmu. Do branky jsem koupil koho jiného než Romana Weidenfellera. Tahle jsem změnil obranu kvůli rychlosti, protože předtím stačilo hodit sprinta a bylo obrana nestíhala absolutně, takže Felipe Santana má rychlost 80, Ogo už ta slabší 77 a tady neznám nikoho jiného, tam jenom Bisček drahý, to je Sokratis, zatím hraje pěkně. Pak tady jsem si koupil Thomase Müllera. Zatím to má vyrovnaný, tři zápasy, tři góly. Shahin, to je jedno. 41 her a 7 gólů a 7 asistencí. Taky to ujde. Taky nový přírůstek Ilkay Gündoğan. Zatím nedal ani góla, ani asistenci, ani žlutou kartu, nedostal ani červenou. Dále, tady potřebuji při vyhrávky přesný a nikoho jiného neznám. To se koukne, jestli je souhra. A to je jenom pro defense. Koukne. O, doplníme. Tady Draxlera jsem koupil, protože Porolsky už nevím, ale můžu ho porovnat. Draxler má lepší, ne počkat. Draxler má větší rychlost, lepší přihrávky, lepší dribbling a jinak jsou tak na stejnou a Draxler je prostě, já už vím, kvůli, protože nejsi Bundesligy. A na hrot jsem koupil Adriana Ramose, který má malý hodnocení, to ano, a koukněte na jeho rychlost a poznáte hned. A ještě jsem si koupil klasika. Joachima Léva. Dobrý trenér. Mám si sem, jestli mám, ano, mám. Doplníme kondici. Tak, všude. 99. Sice tedy Kroos mám menší souhru, ale tady by měl 3 čáry a prostě tady nejlepší pozice. Předtím jsem hrál ještě s Huntelárem a čekal jsem od něj víc, ale zklamal mě. Na Klose, to je úžasný hráč, ze začátku jsem ho měl úplně dobrý byl. Vidíte, online divizi vůbec nehraju, nemám ani na ní nervy, popravdě vrhnu se, až budu mít lepší tým. I když je dobrý, ale nemám na to nervy. Teď hraju single player. Já jsem v 5. divizi, to je lehký. A teď tady je na určité časové období tenhle pohár. Včera jsem vyhrál nervní zápas s Borussia Dortmund a dneska mě čeká AS Roma Řím. Dneska pokud video vydám dneska, tak dneska hraje s Bayernem odvetu v Allianz Aréně. Pak jediný, koho nechci potkat, je Manchester City a Barca. Jako Zenit tam je teď Hulk, jo, tak jako je špatné. Uvidíme, jak se nám to povede. Dám si nějakou taktiku, určitě. Moment. Ne, nedávala se žádná. Já už tady blbnu. Omlouvám se. Ne, jsou blbý drezy. Musíme se poznat. Pak si dáme oranžové a oni ať si dají bílé. Tak, evej. Team management. Tohle. Nevím, koho kapitána. Nevím, dáme Gündoğana třeba. Dáme si velký držení míče, já si rád přihrávám, kouknem.
A dáme to v noci, to je lepší. Tak. Nejmenej hry nehraju, nevedu, a už je. Čekám, až budou přeskočit. Jo, už. Vidíte, krásná Allianz Arena. Tak. No, trošku si ještě slumím komentátora, aby jste mě slyšeli lépe. To je celkově slumem na 3. Máme všechno 3. Ano. Budeme bránit. Uvidíme. Předtím jsem hrál na 2 útočníky. Jak se mi bude hrát na jednoho? Thomas Müller vybojoval míč, úžasně. Adrian Ramos, tady je volný Gidšajn. Sahin, omlouvám se, já ty hráče znám, ale jména prostě... Ne? Sklus. To ty... To už byl útočný faul. Tak, tady vidíme Gündogana. Ramos. Kombinovat, ale ne zase, aby jsme si přihrávali na 2 m2, to ne. Miller, trošku po... Tak, zkusí center a tam někdo. Adrian Ramos by měl být na hrotu, ale ne, nepřesouvá se. Jo, chyba. Ty... Jak, nevím, jak se jmenoval. Žervině. O, musíme... Ty jo. A tak to nebyla nějak výstražná střela. No, nebezpečná střela to nebyla. Byla mimo. A tady Ramos má i dobře vybojuje míč. A běží na bránu. Adrian Ramos. No, nevím. Zatím je to takový bez šancí, ale akcisté chtějí úvod utkání a Adrian Ramos si běžel pro center, ale tam už se o něj postarali 2 obránci. Trošku vrátím na zpátek, tam už mě měli 2 obránci, Thomas Müller zkusí opět potahat. A zkusí. A Draxler se mi před střelu se dostal. Tak, zatím. Adrian to mělo jít na Ramose. Co to je? Škoda, protože Adrian Ramos by běžel skoro sám na bránu. Nevadí. Vypadá to, že na to jdeme dobře. A to bude. A ještě, že jsem si nevzal ten míč, jinak už by písk. Zkusíme sklus, ano, do tu, jak jinak. I turbe, no. Naštěstí pro nás nevymyslel nic nebezpečného, teď zkusíme, to je Thomas Müller, ale nestihli jsme. Ne, Žervinho. No, nesmí. Já už prostě v té FIFA 15 jsou ty penalty, že ani člověk nic nezmáčkne a už je tam nedovolený zákrok, když většinou to je třeba tání za dres. A nebo také sklus, Thomas Müller, Gündogan, tady zkusíme Adrian Ramos, neprošel, ale Gündogan vypích míč z kopaček. Hráče Římu. Adrian Ramos moc to uspěchal, mohl si počkat, ale no, spíš jsem to uspěchal já, no, ale Ashley Cole i Turbe, to se mi nelíbí. Offside naštěstí. Zkusíme nějaký další nákup. Sokratis, tak rozehráme na krátko tady Müller. Ano.
zaseknu, pěkně. Předkopni, předkopni. Tak, pěkně. Sahin. Au. Už nebylo to na penaltu, ale už to zaváňal penaltou. A teď, hej, pravý back zklamal. A i Turbe. To se mi nelíbí, to je a ještě Francesco Totti, že? Tak moje roh, to, já musím moc rohy, většinou proti mně, ale co nadělá člověk, tady zkusíme výborně. A hned, no, pěkně, teď zkus na Adriana. Tak, pěkně Adrian Ramos, ale už je tam celý Řím. Pěkně to bylo myšlené, ale Francesco Totti. Tak, naštěstí nepokračoval v tom svém tempu, jinak. A čert ví, co by se stalo. No, tak těm líp pro mě, že? A to bylo agresivní, když Toni Kroos odebral sice míč, ale zápětí o něj přišel. Hej, nebylo co řešit, tohle je běžná rutina. Zase. O, to je přímý kop. Nebo volný. Zkusíme. Tak, to Weidenfeld. Co? No a ještě, že to nechyt, máme aspoň výkop. Tak, zkusíme to trochu dopředu. A tak to. Tak, obránce stíhá Miller do lejny. Ou, stih to. A škoda. Na offside to byl. Ale už. Sanctis. Ale také úžasný brankář. I když minulý zápas proti Bernu to nemohu nic udělat, nikdo by jeho kůži nechtěl být. Poločas přichází za stavu 0-0. Drží míče, mají větší, ale rozhodně to není zase tak hrozný. Faule, to jsou vyrovnaný. A já jsem ani jednou nestřel na branu. To zamrzí. No, tak, jsou na to s kondicí dobře. A já jdu pokračovat. Takže druhá půle před námi. A Gündogan. Adrian Ramos netrefuje branku, když jsem si teď myslel, že už tam vsítil gol. Já zkusím, jako nějak to skroz je výborný exekutor, ale to je většinou o náhodě s těma rohama. Gervinho útočí sám. A už mu přibývají spoluhráči. Musíme zastavit rozhodně. Aspoň Augo, pojď. Jo, Pjanic tady. Druhý Ronaldo. Tak, Řím má roh. Úžasný. To ty. Hej. Neopovažuji říct, kdo bude hlavičkovat. A to byl útočný faul na Romana Weidenfellera. Opět zkusíme to nějak rozehrát na střed. Tam by měl být, ano, správně Adrian Ramos, ale když už si budu kopat útočníka, tak už jenom Roberta Lewandowského. To byl, nevím, Totti, myslím, že mám tu sítku. A když, nevím. A brankář pozorný vyběh.
No. Jo, to ty má desítku. Nespletl jsem se. A k další. I Turbe ostřídá, no. Tak to je. Tu už se něco děje. Buď se ošetří na další zápas, teda pokud postoupí. A myslím, že... To ještě nevím. Thomas Miller si zkusí pro míč zaběhnout. Zatím jsem spokojený s tímto týmem, když jsem s ním moc nehrál. Teď jsem spíš hrál kariéru trenéra za Barcelonu. On prostě chtěl zkusit hráče. A pozor, Adrián Ramos, 61. minutě, první branka, kontaktní gól, neuvěřitelný únik Adriana Ramose a oslavuje zaslouženě. To je skvělý. Fanoušci slaví. Tady vidíte, chtěl nám ještě míč vypíchnout, ale jen tak, Sanctis nemohl nic udělat, to bylo naznačné. Tak snad si to udržíme teď a jdeme dál, jdeme si zkusit další branku, když teď se budu spíš soustředit na bránění jaksi. Florenzi, no, to je jaký Ital. Tak, Thomas Miller zkusí potahat na léně. A škoda, jsem chtěl ještě oběhnout toho obránce a poslat na Adriana Ramose, nevadí. Teď jste aspoň viděli Adrián Ramos, jak dokáže dát z takové to šance gól. Takže určitě, kdo má nějak 8 až 6 tisíc coinů a chce fakt do Bundesligy útočníka, to vypadalo na ruku. A nevadí. Brání. Máme. Augo. Tak. Gündogan. Siskus. Ne, já se neodvažím. Tak. Thomas Miller. A to už bylo přes hranu. Ale hra běží dál. Toni Kroos nevybojuje, nevadí. De Rossi. Takže můj tým se posunul na útočnou formaci. Posunul se na útočné pásmo a útočíme. Obrana stále na svých pozicích. To vypadá nebezpečně. A obrana zazmatkovala, ale nakonec neinkasovala, jak Adrián Ramos, Gündogan osamocen, přichází o míč, tak ne, většinou vyhnám se fakt. Thomas Miller, no teď a Řím vymýšlí novou akci, přerušena. A znova. Tak, to musí být Weidenfeller. Pamatuju si, jak v demo FIFA 15 byl Weidenfeller doslova neprůstřelný. Fakt už, když už dostal gol, tak to už musel být nějak úplně hodně luxusní gol. Tady zkusíme nákop. Ne, škoda. Obránce Říma odvrací. Já teď budu točit po zápasech, protože když to je dlouhý, tak to nikoho nebaví. Tak, Weidenfeller v klidu. Pošlo po zemi. Draxler. Tak, se trochu proběhne. Tak, Gündogan. Nestih pro míč vyhnout, bylo to nepřesný, ale hraje se dál. Toni Kroos.
A je to bude zase na nějaký center. Přerušen a ani roh z toho není. Naštěstí. Tak, obrana stíhá zatím tempo, ale... Tak, Adrián Ramos. Tak, pěkně. A to já myslím, že je Gündogan jinde, že? Už jsme v prodloužení, vypadá to, že vyhrajeme, ale možná je všecko. De Rossi předává dál. No, mít svůj starý tým, tak tenhle zápas mě nezvládne to. Jsem vyhrával fakt jenom penalty a blbé odrazy míče. Třeba teď, tahle to odskakovalo obráncům. Tak, vyhrali jsme 1-0. Byla to, myslím si, že zasloužená výhra. Sokratis, nemáme nějak zvlášť velké hodnocení. Obránci jednoznačně podrželi. S touto formací hraju poprvé. A vidíme, ještě kouknem držení míče ve prospěch Říma. Kouknem ještě jednou na ten gól. Tak, tak. Jo, to pustíme. Tak, ještě. Tak, prostě rozeběhu. A neomylně zakončil. Tak, takže, pokud se vám video líbilo, zanechte like, komentář. Odběr můžete zanechat. Takže, u dalšího videa a ahoj.